Vysrala se mi hadice od sprchy, hele. A je to prasko. Tady. No, to je onibazmech. Takže jedu schánět hadici, protože tohle je taková atypická od starý vany, jo. A oni ji normálně nemají v těch normálních prodejnách, jo. Takže musím do instalatérských potřeb. A jelikož už to mám praxi, tak vím, že tuhle tu hadici seženu v jedné prodejně v Říčanech. Což je tady z úval asi 15 km. No, tam jedem, ne? No. Sledujte denní vlog. Já mám volno, jo, ale makám. No, jo. Tady mají všechno. Jak říkám, tady mají všechno, hele. A dokonce jde tady parkovat i ve dvoře, jo. Což je úplná bomba, tyhle, protože tady nikde nezaparkujete. Nikde tady nezaparkujete. To je ošajslý. Počkej, já to musím vlastně vzít takhle, protože tady se nedostanu, tady je plná čára, tady se nedostanu proti směru. To musím někde otočit. Otočit. No, vidíte se, jak je tady provoz. Tak. Dáme to, otočím. Jo, hele, to je ono. Tahle ta firma, tady. Ještě malý nákup tady v Tesku, jo. Konečně můžu jít domů se převlíknout do jiného pracovního, protože tohle to pojede do pračky. Jo. To by zase měl někdo nějaký narážky, tyhle, že jako chodím i ve volných dnech v uniformě. Takže ne, já si nebudu přeci patlat čistý civilní oblečení, ne? Že jo? No a pracovní to mám jako ze starého munduru. Počkej, já to vezmu takhle. Já to vezmu. Dáme přes ty vesnice a to bude lepší. Jo. Pracovního, no samozřejmě, protože jako budu pokračovat v úklidu Pinkinona Lefebvre, že jo. Možná bych možná udělala nějaký zdění dneska, tyhle. Ještě tam potřebuji přizdít pár cihel, ale už normální maltařinou, jo. Oj! Startujem, tyhle. No, tak jeďte, jeďte. Jeďte. Jedem. Startovat se musí se zataženou ruční brzdou takhle do kopce. Umíte, ne? Doufám, vy. Motoristé. No, on to hodně lidí neumí, tyhle. Nás to učili v autoškole. Hej, to je praxe, hele. Teď já mám řidičák, člověče. Od jakýho roku? Člověk, Alena ho měla dřív, jako bývalka. Jo, protože já jsem nějak nemohla tehdy, protože já jsem dělala zkoušky na metro, který jsem neudělala nakonec v té době. Takže já jsem ten řidičák pak dělala nějak až později, asi o měsíc závěrečný. Ono měla o měsíc dřív. No, společně jsme to dělali tehdy. No. Až když jsem přišla z vojny. Tak. A to je v roce 1986. Takže vlastně mám řidičák už ty, jo, 40 let. No, to už bych měla nějakým způsobem umět jezdit, že jo? Já taky umím. To je praxe, tohleto. To je praxe. Se těším, až si dám doma pivo, tyto. Protože teď zaparkuju, už do auta nevlezu.
Včera jsem byla nakupovat v Globusu ještě, protože jsem dělala velký nákup. Nejen pro sebe, ale i pro babičku uvalskou. A vlastně i babička uvalská chtěla tady, abych zajela do Teska, že slyšela v televizi, že tady mají jihočeský máslo za 46,90. No, zlatý oči. Vůbec nic není, teda. Měli tam nějaký olomoucký za 44 a to babička uvalská nechce, protože ona chce jihočeský. No tak jako dostane teda jihočeský, no až na něj někde narazím. Už jsem si kolikrát říkala takhle, neříkej, dej to babičce uvalský, že prostě jako jí to maslo koupím za normální cenu za těch 59, nebo za kolikrát mají, za 60 třeba. No, řekl jim, že to stále 40 těch 6,90. Protože hele, ale zase vemte si jednu věc, jo, tohle to je uvažování starších lidí, jo. I když já už jsem taky jako staroba, jo, ale prostě mám to spočítaný, jako jet pro dvě másla do Říčan. Samozřejmě, že jsem sem nejela kvůli máslům do Říčana. Ale takhle starší lidi uvažují prostě, jo. To je, jako jeď do obchodu a kup mi tam, protože tam mají máslo o 10 korun lacnější. Ale jenom to máslo třeba, jo. Jo, z kořici chtěla babička uvažit ještě. Ten pepř, z kořici jsem jich koupila ještě. Výborná. Jo, takže ono vlastně de facto nastartovat auto a zajet někam je daleko, daleko nákladnější, než prostě jí obalat a říct, hele, máš maslo 46,20 jího český. No, chceš ještě, aby si chleba nenamazala, ne? A to ona ví, před tohleto, jako to neříkám jako tajnost, že jo, to jsem jí už kolikrát říkal, jako já ti to, hele, budeš mít prostě máslo ode mě za 46,90 furt. Tak jo. To jsou srandy tato. Já. Člověče, tady se to jmenuje, víte, kde to teď jsem? Co projíždím za vesnici? My jsme sem jezdili vždycky pařit tyhle do téhletý vesnice tady Kříčanů. Jo. Tady bývala taková diskotéka. Jo. Kdysi dávno se tam tamhle vzadu, jo. Počkej, já musím dát k ceduli, já jsem zapomněl, jak se to tady jmenuje. Ježišmane, počkej, kde je ta cedule, tyjo? Tady musí být nějaká cedule, ne, tyjo? Ježišmane, tady není cedule. No tak já to tam doplním, když tak je tady do textu, jo. Počkej, kdyby nebyla cedule, kdybych to teďko jako nestihla. Jo, do Nedvězí, aha, do Nedvězí. Nedvězí, mej to, no. Nedvězí Mejto, jsem jsme za to táče jezdili normálně do diskotéky. Vy, kteří jste tady z okolí Prahy, pamatujete si to, že tady byly takové diskotéky? A čověče, já jsem v tom Nedvězí Mejtě ještě před 20 lety, co ne, víc, před čtvrtstoletím jsem vystupovala, měli jsme tam program travestí. Přesně tam, kde jsme chodili na diskotéky, tak tam prostě byla nějaká vinárnička a tam jsme vystupovali, jednou jsem tady vystupovala v travestu s mikinou. A nebo s Lejlou Šejlou, prostě s tím, s Excellentem. To je prostě, hele, Nedvězí Mejto, to bylo vyhlášený, to zpívali v tom, že jo. A nejlepší holky jsou z Nedvězího Mejta, nejlepší holky jsou z okolího střeva. Rybitý, já to není špatný. A pičinko se mi neříká, ale je složená kicka. Jojo band. Kde taky kluci jsou už? Tak. Stopka. Musím zastavit na stopce, když mám teda ty 40-letý praktikulózy, že? Tak. Na to pivo. Tohle byl, přátelé, přeskok, teda. Přeskok o několik hodin. No, já jsem tady makala celý den, tyjo, prostě výsledek, jo. Hej, bylo humus vody jemné. No jo. Se tam musí nastavit tato záprcka. Už tam je. Drží. Se to tady spojí. Ale... Počkej. Těsnění. Nesmí se tam zapomenout dát. Těsnění. Se to tady...
si takhle spojí a hotovo. Na tohle to přece nebudu zvát instalatéra. Jo. No, kačkej. Sikama. A co to... Ne, nesmíte z... Skurvit ten závit. Pak prdeli. A... Dobrý. Jo, sem se šoupne. Druhý těsnění. Tak. Co to tady? Jo. Montlírung. A můžu si sprchovat pindu, aniž by to mělo nějaký falešný tlak. To bude je. Hej, to průbnu potom. Po Arbeitszeitungu. Výsledek se mi líbí. Na zdraví. Musím si na to připít, jo. Připravu livestream. No, nevěříte, že to tady je uklizený? Se podívejte, jo. Takhle to tady vypadalo ještě předtím, než to, než jsem začal připravovat. Teď tady samozřejmě jsou roztahaný kabely, že jo. Výborný rumíček. No, já vlastně tohleto video, tohleten denní vlog použiju jako takový odkaziště v závěreční obrazovce pro ty, kteří nestihnou livestream, který dneska 12. dubna vysílám. To znamená, že v závěreční obrazovce se na to můžete podívat. Jo. Dělá se mi taky dobře nézené. No jasně, no. Jenomže já vám to neřeknu, co tam mám dobře nézené. Vy to víte, že jo, z baneru samozřejmě. Jo, ale jak to bylo dovýborný. To se podíváte teprve v tom livestreamu. Jo? Tak fajn. Super. Paráda. Jestli nemáte co na práci, hned na to tady klikněte. Tady. Tady je odkaz. A máte na co koukat. Mějte se fajn a... Vlastně tohle to bude vyexponovaný v sobotu, tak krásnou sobotu. Čau, Jirka Broky.